separatistech, o ruských separatistech na Ukrajině. Jo, ta realita současného konfliktu, ta současná realita má daleko za původními ambicemi. Tou minimální ambicí ruských separatistů na Ukrajině je samozřejmě obsazení některých klíčových bodů infrastruktury na Donbase, to znamená, tam je letiště v Doněcku, je tam přístav Mariupol, je tam elektrárna v Luhansku. Tou větší ambicí je dosažení hranic původních oblastí Doněcka a Luhanska. Tou největší ambicí je Novorusko od Charkova po Oděsu. Další analogií, která teda už zaznívá z úst českého prezidenta, je analogie španělskou občanskou válkou, kdy český prezident prohlásil, a teď si dovolím citovat, ve Španělsku byla také občanská válka, a přitom z jedné strany intervenovali Rusové a Francouzi, z druhé strany intervenovali Němci a Italové, a přesto nikdo neříká, že to nebyla občanská válka, nikdo netvrdí, že to byla nějaká italská, ruská, francouzská agrese. Bojoval tam Španěl proti Španělovi, samozřejmě zahraniční pomocí svých spojenců. Já mám, asi nějakých 7 argumentů, proč rusko-ukrajinská válka není konfliktem, nebo není analogií ke španělské občanské válce. Za prvé, španělská občanská válka byla válkou Španělů proti Španělům. Já tvrdím, že rusko-ukrajinská válka není válkou Ukrajinců proti Ukrajincům. Z jednoho prostého důvodu, ti, kteří na Donbase pozvedli zbraně proti kyjevské vládě, se možná až na pár výjimek nepovažovali a nepovažují za Ukrajince, ale za Rusy. Ať už se jedná o příslušníky ruské menšiny na Donbase, nebo potom o Rusy samotné, kteří na Donbas přišli z jiných částí Ukrajiny, především z Krymu, nebo z Ruska samotného. Druhý argument, španělská občanská válka nebyla válkou separatistickou. Zjednodušeně řečeno, v té válce proti sobě bojovaly dvě španělské vlády. Ve válce na Ukrajině proti sobě nebojují dvě ukrajinské války, zjednodušeně řečeno. Ta válka je separatistická a cílem povstalců je rozdělení Ukrajiny. Repetice krymského scénáře. Znamená, ukrajinská vláda nebojuje proti novou Ukrajině, ale bojuje proti Novorusku. Třetí argument, španělskou občanskou válku zahájili španělští důstojníci ve španělském Maroku. Povstalce vedl generál Franco. Byla to prostě válka Španělů proti Španělům. Rusko-ukrajinská válka a rusko-ukrajinskou válku zahájil 12. dubna ruský plukovník Girkin, který se svými 52 ozbrojenci, které poskládal na Krymu, zautočil na ukrajinský Slavjansk. Čtvrtým argumentem je španělská občanská válka. Pro španělskou občanskou válku byly typické masivní zahraniční intervence. A když se bavíme o masivních zahraničních intervencích, tak máme na mysli tisíce a desetitisíce mužů, nebo aby byl korektní, žen a mužů, kteří bojovali na straně republikánů, to znamená stávající legitimní vlády Španělska, a tisíce, desetitisíce mužů ze zahraničí, kteří bojovali na straně nacionalistů. Ta podpora, není potřeba opakovat tu historii, republikáni byli podporováni interbrigadisty poskládanými z Evropy a ze Spojených států a Sovětským svazem, i materiálně, tanky, letadla, nacionalisté byli podporováni ze strany Německa a Itálie. V rusko-ukrajinské válce nejsme svědky symetrické zahraniční intervence. Já bych rád shrnul fakta ohledně zahraničních intervencí na Ukrajině.
V zimě 2013-2014 na Ukrajině probíhaly masové demonstrace, takzvaný Euromaidan, kterým se dostalo politické a mediální podpory ze strany USA, Unie jako takové, Polska, Německa, České republiky, dalších zemí. Na Ukrajině, zejména na Krymu a na Donbase, probíhaly konkurenční proruské demonstrace, pro které se zažilo označený Antimaidan, kterým se naopak dostalo politické a mediální podpory z Ruska. Západní země na Ukrajině prosazovaly západní hodnoty skrze své demokratizační programy či pro západní nevládní organizace, to nikdo nepopírá. Stejně tak Rusko na Ukrajině propagovalo a prosazovalo svoji myšlenku ruského světa skrze zpřízněné politické strany, proruské nevládní organizace, já nevím, veteránské organizace a další aktéry. Rusko a se zpožděním i Západ se snažili připoutat si Ukrajinu nabídkou levnějšího plynu, zvýhodněných úvěrů. Myslím si, že premiér Medvěděv mluví o nějakých 30 miliardách nebo kolikati za celou dobu dolarů za celou dobu existence závislé Ukrajiny, které vlastně Rusko nalilo do ukrajinské ekonomiky. A tím posledním příkladem vlastně byla 3-miliardová půjčka, kterou Putin poskytl Janukovyčovičovi a která se vlastně teď dostává do hry v souvislosti s tím, že dluh na HDP přesáhl 60%. Na Ukrajině působili nejenom ruské tajné služby a poradci poměrně masivně, ale z největší pravděpodobností i tajné služby a poradci z západních států. Tím podle mého názoru analogie mezi ruskou a západní intervencí končí. Za prvé, Západ na rozdíl od Ruska nikdy nenarušil ani nespochybnil teritoriální integritu Ukrajiny. Nepodporoval separatistické tendence na Ukrajině. Připomenul bych, zdá se to hodně dávno, ale možná bychom si měli připomenout pár skutečností ze začátku roku, že v únoru, tedy před pádem Janukoviče, vyhlásila Lvovská oblast de facto nezávislost. Kolik polských politiků přijelo do kdysi polského Lvova, aby podpořilo tamní separatistické hnutí? Jo? V době, kdy Rusko otevřeně zpochybňovalo východní a jižní hranice Ukrajiny, kolik polských politiků zpochybňovalo západní hranice? Ty západní hranice nebyly o nic víc umělé než ty východní hranice. Byli jsme svědky českých politiků, kteří by zpochybňovali západní hranice Ukrajiny a nárokovali si, já nevím, Podkarpatskou Rus. Nebyli jsme svědky toho, že by polští vojáci obsazovali Halič, aby tam před pádem Janukoviče, v době, kdy se nevědělo, jestli Janukovič padne nebo ne, aby tam zajistili pořádek, aby bránili právo tamního národa nebo tamního obyvatelstva na sebeurčení skrze referendum o nezávislosti. Západní země neintervenovaly vojensky na Ukrajině, ani formou dobrovolnických jednotek, ani svojí pravidelnou armádou. Nezaznamenali jsme žádné americké nebo české důstojníci, americké obsazující ukrajinská města ve jménu nějakého Novopolska. Zase můžeme si všimnout toho, kolik zahraničních bojovníků bojuje na straně separatistů z Ruska. Separatisté sami zmiňují 3 až 4 tisíce dobrovolníků. Oficiální ruské zdroje mluví o tom, že za celou dobu konfliktu se na Ukrajině vystřídalo nějakých 30 tisíc dobrovolníků z Ruska. Zajímalo by mě, kde jsou odpovídající západní interbrigády. Takže podle mého názoru to přirovnání ke španělské občanské válce je scestné a zavádějící. Jaká válka se na Ukrajině odehrává? Nebo jaká válka se tam může odehrávat? Podle mého názoru se na Ukrajině odehrává jugoslávský scénář rozpadu Sovětského svazu. To, co zažíváme
tedy není pokračováním studené války, to, co zažíváme, je pokračováním rozpadu Sovětského svazu. Těch 23 let nebylo přestávkou ve studené válce, ale právě přestávkou v rozpadu Sovětského svazu. A ta válka, kterou zažíváme, má v mnoha ohledech podobu národního střetu. Národního nebo etnického konfliktu. A mám tady 7 argumentů, proč se podle mého názoru jedná o národnostní konflikt mezi Rusy / Ruskem a Ukrajinci / Ukrajinou. Za prvé, rozbuškou pro politické nepokoje, které přerostly v ozbrojené povstání části ruské menšiny na Ukrajině, byly jazykové spory. Tu story známe, po revoluční ukrajinská válka vláda přijala poměrně nesmyslný zákon, který rušil status ruštiny jako oficiálního jazyka. A i když si vláda tuto chybu uvědomila a zákon byl rychle pohřben, ruská propaganda jazykovou otázku využila k rozpoutání národnostních vášní. Za druhé, národnostní otázka se stala úhelným kamenem oficiální ruské zahraniční politiky. To znamená, že Ruská federace se rezervovala právo bránit ruské a ruskojazyčné obyvatelstvo v sousedních zemích všemi dostupnými prostředky. Pod tímto heslem došlo k anexi Krymu a ve jménu ochrany Rusů na Ukrajině nebo ruskojazyčného obyvatelstva přichází na Ukrajinu dobrovolníci z Ruska samotného. Za třetí, ta analogie mezi Jugoslávií a Sovětským svazem je zjevná. Administrativní hranice mezi jednotlivými republikami Jugoslávie, stejně tak Sovětského svazu, neodpovídaly etnickému složení obyvatelstva. Podobně jako v případě srbského národa, kdy díky tomu, že se Jugoslávie rozpadla podle těchto administrativních hranic, i ten ruský národ v důsledku rozpadu Sovětského svazu je rozdělen. Když Putin zmiňoval to, že rozpad Sovětského svazu byl největší tragédií 20. století, tak měl právě na mysli tuhle tu národnostní otázku, spíše než nějakou geopolitickou nostalgii. Ten důvod byl tento, že v důsledku rozpadu Sovětského svazu se miliony Rusů ocitly za hranicemi ruského státu. Za čtvrté, průběh rusko-ukrajinské války kopíruje srbsko-chorvatskou válku. To znamená vyhlašování autonomii, posléze separatistických nezávislých států, teď mám na mysli Republiku srbskou Ukrajinu, referenda o připojení k mateřské zemi, to znamená k Srbsku, které v té době bylo ještě součástí Svazové republiky Jugoslávie. Následovala válka, kdy Chorvatsko se snažilo obnovit svoji teritoriální integritu. Do války vstupuje jugoslávská armáda, která se pod tlakem mezinárodního společenství stahuje. Konflikt trvá 91 až 95, je ukončen poměrně kontroverzní chorvatskou ofenzivou bouře, který známe. Můj argument je, že ruská menšina, nebo část ruské menšiny, nemůžu paušalizovat, část ruské menšiny na Ukrajině využila kolapsu ukrajinského státu, včetně kolapsu armády, v důsledku předchozích vlád a samozřejmě v důsledku Majdanu samotného k tomu, aby naplnila svůj sen sjednocení s Ruskem samotným. Pátý argument, podobně jako v případě jugoslávských válek, se stírá rozdíl mezi občanskou válkou a mezi státním konfliktem. Tím se dostáváme i k názvu toho paperu, jestli se odehrává na Ukrajině občanská válka. Je to zřejmé. Na obou dvou stranách
se angažují pravidelné armády, ukrajinská, ruská. Na obou dvou stranách se organizují dobrovolníci. Bez dobrovolníků by ukrajinská strana nepřežila. A samozřejmě bez dobrovolníků z Ruska by nepřežila ani separatistická strana. Jo, to se projevuje i v tom, že není úplně jasná linie vedení. Na ukrajinské straně je aspoň formálně zakotvená příslušnost většiny, i když ne všech, teď se samozřejmě bavím o pravém sektoru, dobrovolnických batalionů, buď to pod ministerstvo obrany nebo pod ministerstvo vnitra. Podle mého názoru chaotičtější situace panuje na straně Ruska a proruských separatistů v Novorusku. Máme tam jednak pravidelnou ruskou armádu a poradce z ruské armády. Máme tam dobrovolníky z Ruska samotného, které bych rozdělil do dvou kategorií. Jednak starší generace veteránů, organizovaných veteránů, jednak mladší generace ideově zapálených nacionalistů, nebo pokud chcete politicky korektní termín, patriotů. Máte tam místní Rusy na Donbase, které bych rozdělil do dvou kategorií. Ofenzivní separatisté, Mozgovoj, Batalion Přízrak, který existenci separátních republik neuznává a naopak bojuje za jednotné a nedělitelné Novorusko. A defenzivní separatisté, kteří minimálně na začátku konfliktu byli napojeni na místní oligarchy, Zacharčenko, Chorakovský, Plotnický, kteří bojují za dvě lidové republiky v hranicích Doněcké a Luhanské oblasti. A za šesté, mám to nějak špatně očíslované, všimněte si, že i samotní účastníci rusko-ukrajinské války přirovnávají Novoruskou k republice Srbská krajina. Zaprvé Igor Girkin, který se sám zúčastnil bosenské války, přirovnává Novorusko k republice Srbská krajina a republice Srbské v Bosně a Hercegovině a dlouhodobě vyzývá Kreml k tomu, aby provedl otevřenou invazi na Ukrajinu a zabránil opakování osudu republiky Srbská krajina, která byla po pár letech smetená chorvatskou ofenzivou. Je zajímavé si všimnout, že i část politiků nebo i poradců na ukrajinské straně, myslím, že to byl některý z poradců prezidenta Porošenka, také v jednu chvíli přišel s analogií a prohlásil, že Luhanskou a Doněckou lidovou republiku čeká stejný osud jako republiku Srbská krajina. To znamená poměrně masivní a kontroverzní z mého pohledu ofenziva chorvatské vlády v roce 1995. Sedmým argumentem pro analogii mezi Jugoslávií a rusko-ukrajinskou válkou je, že podle mého názoru jsme svědky další tragické války mezi slovanskými národy na evropském kontinentu. Ruští nacionalisté a ruský stát ve východní Evropě nerozpoutali válku proti fašistické kyjevské chuntě, ale bratrovražedný boj mezi dvěma slovanskými národy, který si v ničem nezadá s tragickým rozpadem Jugoslávie. V čem ta jugoslávská analogie nesedí? Jaké jsou její omezení? Budu to trochu urychlovat. Za prvé, Ukrajina zůstává multietnickou zemí, na ukrajinské straně bojuje řada ukrajinských Rusů. Za druhé, rusko-ukrajinská válka následovala až 23 let po vyhlášení nezávislosti Ukrajiny. Srbsko-chorvatská válka byla zahájena okamžitě. My tady máme 23 let mezery.
která podle mého názoru je způsobena i tím, že Kreml si uvědomoval to riziko etnického národnostního konfliktu mezi konstitutivními národy Sovětského svazu. Jsme samozřejmě byli svědky konfliktu v bývalém Sovětském svazu, ale z mého pohledu konflikt je, já nevím, občanské války v Tádžikistánu, konflikt v Čečensku, byly marginální ve srovnání s tím, co by nás bývalo mohlo říkat, když jsme byli svědky jugoslávského scénáře rozpadu Sovětského svazu. Za třetí, Rusko je nesrovnatelně silnější než tehdejší svazová republika Jugoslávie a i Ukrajina je silnější než Chorvatsko, to je zřejmé. Ještě je tady jeden zajímavý rozdíl. Novorusko, na rozdíl od Republiky Srbská krajina, neohrožují přežití Ukrajiny, což mi dává jistou naději, že by Novorusko nemusel potkat krvavý a násilný konec, jako tomu bylo v případě Republiky Srbská krajina. Připomínám, že Republika Srbská krajina v zásadě rozdělila Chorvatsko na dvě části a obsadila nějakých 30% chorvatského území. Chorvatsko nemohlo přežít. Tak, doporučení pro Českou republiku a pro Evropskou unii. Rozpad Sovětského svazu se dostal do fáze národnostního konfliktu. Neměli bychom podceňovat riziko rozšíření etnického konfliktu i do dalších zemí s ruskou menšinou. Připomínám, že rizikem není jenom chování ruského státu. Já si nemyslím, že za vším stojí Putin. Podle mého názoru ten problém leží i ve velkoruských nacionalistech. To znamená té části ruských nacionalistů, kteří jsou ochotní z vlastní iniciativy vést války na území sousedních států, pro které prostě ty hranice mezi Ruskem a sousedními státy neexistují. To znamená Střelkovci, Doněčtí kozáci a spol. Další argument, válku iniciovali a eskalovali ruští nacionalisté, příslušníci ruských bezpečnostních služeb. Já si myslím, že k deeskalaci toho konfliktu by pomohlo, pokud bychom se vrátili zpátky na zem, k tomu, co se opravdu dělo. Nemá smysl obvinovat Rusy, Rusko, Ukrajinu, Ukrajince, Západ, ale vrátit se k tomu, co tam dělo, kdo tam co dělal. Česká republika a EU by měly veřejně vyzvat Rusko k vydání lidí, jako je Igor Střelkov, Alexandr Borodaj, Bolotov, Igor Bezler, Nikolaj Kozicin k vydání na Ukrajinu, případně k jejich stíhání v Rusku samotné. Proč je důležité tento požadavek dát? Podle mého názoru je to důležité i proto, aby si Kreml sám, nebo ruská vláda, abych nepoužíval nějaké pejorativní termíny, aby si ujasnil svoji pozici vůči těmto lidem, která zatím není zcela jasná. Připomínám výlevy Střelkova vůči hyenám a zrádcům v Kremlu samotném, obviňování z toho, že Surkov, to znamená Kreml, zradil Novorusko a podobně. Ten vztah je nejasný. Potřebujeme vidět, na čem jsme. Separatističtí velitelé nejsou reprezentanty Donbasu. Separatističtí velitelé jsou reprezentanty území, které násilně obsadili. Nejsou to reprezentanti Donbasu. Máme tady pořád zákonné zástupce, zákonné gubernátory Luhanské a Doněcké oblasti. Bohužel i z mého pohledu ne vždy jejich názory jsou reflektovány centrální kyjevskou vládou. A co jsem tak sledoval, tak pro ten region dělají hodně. Je to důležité i ze strategického hlediska. Právě tito gubernátoři jsou protistranou pro jednání se separatistickými veliteli. Ty separatistické oblasti nejsou to státy. Tím partnerem pro ně není primárně Ukrajina jako stát, partnerem jsou primárně gubernátoři Luhanské a Doněcké oblasti.
My se vlastně nebavíme o konfliktu, který by rozděloval Ukrajinu. My se bavíme o konfliktu, který rozděluje Donbas. Potřebujeme Donbas dát dohromady. Především, co se týče fungování státních institucí, zabezpečení humanitárních dodávek, včetně humanitárních dodávek z Ukrajiny samotné. To jsou věci, které je potřeba řešit na téhleté úrovni. Otázka války a míru je nezbytné řešit na rovině Ukrajina a Rusko. Rusko se definitivně zdiskreditovalo jako údajný ochránce slovanských národů. Česká republika by měla rehabilitovat myšlenku slovanské vzájemnosti, slovanské solidarity v její osvícenecké podobě, očištěnou od nacionalistických a panslavistických nesmyslů. Už můžu zopakovat ten argument, který jsem tady vznesl. Velkoruští nacionalisté, to znamená ti, kteří považují Ukrajince, Bělorusy za součást ruského národa, nerozpoutali válku proti fašistické kyjevské chuntě, ale bratrovražedný boj mezi dvěma slovanskými národy, mezi Rusy a Ukrajinci, který si v ničem nezadá s tragickými válkami v bývalé Jugoslávii. Principy slovanské solidarity, na kterých by se tento program měl stavět. Za prvé, slovanský svět vždy byl nedílnou součástí Evropy. Slovanskému světu jsou vlastní hodnoty evropského osvícenství, demokracie a humanismu, odmítnutí radikálního nacionalismu a překreslování hranic na etnickém principu, náboženská tolerance. Slované jsou ateisté, protestanti, římští a řečtí katolíci, pravoslavní křesťané a muslimové. Teď mám samozřejmě na mysli Bosňáky. V praxi by to mohlo vypadat jak apel na mírové řešení rusko-ukrajinské války a zabránění opakování jugoslávské tragédie ve východní Evropě, podpora teritoriální integrity, suverenity a nezávislosti Ukrajiny a jejího evropského směřování, podpora vstupu Srbska, Černé Hory a Makedonie do EU, stabilizace státních institucí v Bosně a Hercegovině a podpora jejího směřování k EU, rehabilitace Běloruska jako člena rodiny evropských národů, podpora návratu Ruska do Evropy. Pejtru to nemám, pro jistotu jsem doplnil. Mírová jednání mezi Ukrajinou a Ruskem. Bez podpory Ruska by se na Ukrajině nerozhořel ozbrojený konflikt. Bez podpory z Ruska by se na Ukrajině nerozhořel ozbrojený konflikt a bez dohody mezi Ukrajinou a Ruskem není možné konflikt ukončit. Asi jste si všimli, že velké spory se vedou hlavně o formát jednání. Podle mého názoru by ta jednání měla být dvouúrovňová. Na první úrovni Ukrajina-Rusko o bezpečnostních otázkách, otázky války a míru, s mediací zvnějšku nebo bez ní, na druhé úrovni jednání, ve kterých by se primárně měli účastnit gubernátoři Doněcké a Luhanské oblasti a separatističtí velitelé o praktických otázkách života na Donbase. Jazyková a kulturní práva ruské menšiny. ČR by měla podporovat dosavadní snahy ukrajinské vlády směrem k zajištění jazykových a kulturních práv pro ukrajinské Rusy. A to výsledné řešení by podle mého názoru mělo ležet někdy mezi Běloruskem a Bulharskem. Bělorusko dva státní jazyky, Bulharsko jeden státní jazyk, ale poměrně značná jazyková a kulturní práva pro tamní menšiny. Federalizace Ukrajiny by vedla k bosenskému scénáři. To znamená kolotoč etnického konfliktu, zaostávání ekonomického, které by zase živilo etnický konflikt. Je třeba stanovit podmínky pro zrušení sankcí. Stažení ruské armády z Ukrajiny, stažení ruských vojáků, organizovaných ruských dobrovolníků a ruských zbraní, které na Ukrajině působí pod hlavičkou separatistických republik, obnovení ukrajinské kontroly nad rusko-ukrajinskou hranicí, sjednání komplexní mírové smlouvy mezi Ukrajinou a Ruskem, která povede nejenom k ukončení války na Donbase, ale i k urovnání sporu o Krym. Co je důležité,
ČR by měla podporovat umírněné ruské nacionalisty. Tím problémem není ruský národ, problémem je část ruských nacionalistů. My nemůžeme očekávat, že se k Rusku dostanou k moci neoliberálové západního střihu. Ruská vláda, postkonfliktní ruská vláda a i postkonfliktní ukrajinská vláda budou mít vždy nádech nacionalismu. Zase podívejte se na Balkán. Podle mého názoru Rusko čeká na svého vůčiče, který by dokázal hájit ruské národní zájmy a zároveň normalizovat vztahy se sousedními státy, s přirozenými spojenci Ruska, to znamená s Gruzií a Ukrajinou, a který by dokázal vyvést Rusko z izolace. Tohle se Vučičovi podařilo. Tak, děkuji za pozornost a nashledanou. Nashledanou ještě ne. Teďka prosím, pane, aby se udělal své komentáře. Děkujeme Vítu Benešovi za jistě podnětný a inspirativní příspěvek a prezentaci a poprosím pana Chmoníčka, tak se k tomu vyjádřit. Děkuji, já zkusím zachovat tedy stejnou strukturu, přičemž upozorňuji, že někde budu jenom doplňovat pár vět, někde se pokusím nesouhlasit, ale začnu jednou věcí. Předpokládám, že důvodem mé účasti tady je název vaší práce Odehrává se na Ukrajině občanská válka a odpověď by měla znít neodehrává, Miloš Zeman se mýlí, jak Moníček by to měl vysvětlit a hájit. Přičemž já na tuto otázku odehrává se na Ukrajině občanská válka, říkám, že ano, že se odehrává. A že to samozřejmě není občanská válka španělského typu, a že zcela souhlasím oproti otázce Víta Beneše s názorem Víta Beneše, který ho ocituju, podobně jako v případě jugoslávských válek i v případě rusko-ukrajinské války se stírá rozdíl mezi občanskou válkou a mezi státním konfliktem a o pár bodů dál, rusko-ukrajinská válka je hybridní v tom, že jde o kombinaci mezi státního konfliktu a občanské války, je tam tedy i občanská válka. Čili na první otázku, jak se jmenuje, aby váš papír byl víc sexy, mohu pouze říct, že ano, na Ukrajině se odehrává i občanská válka a pak se dostaneme k tomu, že máte pravdu, že to není válka španělského typu, aby tam ten nějaký rozdíl mezi vámi a Milošem Zemanem byl. Takže pojďme jenom rychle, abychom spíš dali prostor pro diskuzi, k vaší prezentaci. Ano, vy jste říkal, čím ta válka není a já, a tady můžu mluvit i za prezidenta, bychom souhlasili s tím, že to není, že to není, že tento konflikt není studenou válkou, protože prostě Rusko nemá onu, já vždycky říkám, alternativní vizi, kterou by mohlo nabídnout. Vy jste použil mnoho odborných termínů pro popis dvou bloků, dvou životních vizí. Já už prostě léta pragmaticky hájím, že jedním z největších ruských problémů bylo, že Rusko vždycky hledá nějakou jinou ruskou alternativu, která by byla jiná, než jsme my, Evropané, a opakovaně ji nenachází. Že prostě ještě stále jsme ve stavu, že když, a jsme tak po celou dobu novodobého Ruska ve stavu, že když to Rus zmákne a zbohatne, stane se Evropanem. A ještě jsme nikdy nebyli od Petra Velikého ve stavu, že když to konečně někdo se dostane na vrchol pyramidy v Čechách, stane se Rusem, odstěhuje se do Moskvy a tam získá výrobky, které by tady neměl. Tak to pragmaticky prostě já v konci vidím to, že my jsme příští alternativou vývoje Ruska, nikoli Rusko je příští alternativou vývoje Evropy a že v tom je ten největší problém prázdnoty té jejich vize, že v zásadě nabízí jenom, že budeme jako Evropa, jenom bez té Evropy, jenom, že ono to nejde. Čili studená právě z toho důvodu, že Rusko nemá tu alternativní vizi a v zásadě nemá co nabídnout, krom toho, že to bude úroveň Evropské unie bez Evropské unie,
Tak já se přiznám, že já jsem autorem toho citátu o chřipce a rakovině, který se opakovaně vrací. Ano, ten prosím vznikl při mé diskuzi s prezidentem a ministrem zahraničí, kdy jsem se pokoušel přesvědčit pana ministra zahraničí o další primitivní tezi, že v případě, kdy jednoho dne Putinova vojska by dojela do Prahy, tak nám sem pravděpodobně dosadí gubernátora. Zatímco v případě, kdy se tady objeví pan Bagdádí, tak na oslavu svého příjezdu pravděpodobně vyhodí do vzduchu katedrálu svatého Víta, což je nesrovnatelně jiný typ zásahu, protože mně šlo při tom srovnání o jednu základní věc. To, co se Putin snaží dělat, je ochrana svých národních zájmů, ale jsou to národní zájmy národního státu. To, co se snaží dělat Islámský stát, rozkládá celý systém, protože v zásadě Islámský stát ruší princip národního státu jako jediného relevantního hráče mezinárodní politiky. On v podstatě vyhlásil stát, který je postaven na principu konfesijním. Taky není žádného divu, že Islámský stát první, co udělal, je, že zrušil syrsko-iráckou hranici, tedy rozbořili buldozery a okamžitě vyhlásil, že toto je konec Sykes-Picotovy dohody, ale to už by byla úplně jiná diskuze, která se netýká Ukrajiny. Proto prosím, abych zase byl korektní, celý ten můj citát zněl takto, že rusko-ukrajinská krize je chřipka, zatímco Islámský stát jako takový je napadení systému, jako kdyby to byla rakovina. Výsloveně jsem neřekl, že je to chřipka španělská. A pokračoval jsem druhou větou, že i na chřipku se dá umřít, když je špatně léčena. Obvykle ti, kteří si tento citát půjčují, vynechávají tu druhou část. Čili v tom, že to není studená válka, se v zásadě lehce shodneme. V tom, že analogie s invazí do ČSSR také kulhá, se také hrabě shodneme. Byla to věc, se kterou jsem si musel v médiích několikrát u nepříliš jaksi historicky vzdělaných novinářů poradit, kteří soustavně říkali, že když Zeman nepovažuje ruskou agresi za invazi, tak ji popírá jako takovou. Ne, prezident nikdy nepopíral fakt ruských dobrovolníků, kteří nejsou zas tak moc dobrovolní na Ukrajině, a vždy tvrdil, že tam dochází k agresi ze strany Ruské federace. Federace vždycky říkal, že to není invaze, tedy že to není 150 tisíc vojáků s tanky v uniformách, že prostě by Rusové nebyli takto hloupí. A vždycky pak ještě šikovně dodal, že je třeba v tomto věřit Sergeji Lavrovovi, že není tak hloupý, aby tam vyslal jaksi invazní jednotky o této velikosti v této legální formě. To samozřejmě okamžitě přejde do citátu, nevěří na to, věří Lavrovovi. Prezident popírá Rusy na Ukrajině. Nic z toho není pravda. Prezident popíral, že by došlo k klasickému typu vojenské invaze, takové, jako byla invaze do ČSSR v roce 1968, čili tam se s vámi opět shodujeme. U třetího bodu, který říkáte, čím to není, není to zamrzlý konflikt, bych si dovolil malinko nesouhlasit. Já bych řekl, že ve vaší kategorii zamrzlého konfliktu, který je jasně geograficky vymezen, tam kus zamrzlého konfliktu je a jmenuje se Krym. Protože řekněme si, jak toto skončí. Nakonec se budeme muset nějak dohodnout, Rusy z Krymu již nedostaneme a zároveň z důvodu mezinárodních závazků Ruska a bezpečnostních záruk, které samo dalo, Budapešské memorandum 94, si nebudeme moci dovolit, aby i v případě nového kola hry s Ruskou federací, které nutně nastane, aby jaksi anexe Krymu zůstala bez jakékoliv reakce. Co bude výsledkem? Výsledkem bude přesně tento zamrzlý konflikt. Takže ne Donbas, to souhlasím, ale Krym se stane novou Osetií, Transněstřím, Abcházií, kdy Evropská unie jistě vymyslí nějaký systém, jak tam nebudou fungovat kreditní karty, které tam nefungují již teď, jak právně omezit to, aby investice do Ruské federace, které se vrátí, nemohly být dislokovány na Krym a podobně. Čili tam bych částečně souhlasil, že Donbas nebude úplně zamrzlým konfliktem dle vaší definice, ale podle mě Krym zcela jasně bude.
Proč jim Donbas nebude, to myslím, že jediná věc, co mi tam chyběla, i když z toho, jak si trčela, je, že my pořád nezdůrazňujeme jednu věc, že dočasní spojenci separatisté a Putin mají různé cíle. Že často ukrajinské problémy se separatisty jsou skoro stejně velké jako Putinovy problémy se separatisty. A když půjdeme na začátek té krize a všimneme si, jak se s mnohými nemohl domluvit a neustále je střídal a někteří zase mizeli a jiní se zase objevovali a nebylo zcela jasné, jestli ještě dělají to, co jim Moskva říká a často dělají přesný opak. Víš, když Moskva říká, že referendum nebude, oni se ještě rychle vyhlásí a podobně. Byla klasická ukázka, že agenda separatistů je v mnohem výrazně jiná než agenda Ruské federace. Čili ten Donbas podle mě neskončí zamrzlým konfliktem klasického typu, skončí to tak, že Ruská federace bude udržovat i dlouhodobě jakýsi malý ohníček, do kterého vždy přiloží, ve chvíli, kdy bude potřebovat, aby se Ukrajině přitížilo. Výsledkem takového pohybu bude, že Ukrajina poběží do Bruselu, kde si řekne o další peníze a ty pokud možno zaplatí zpět Putinovi za plyn. Takže si ho budeme sami platit. Kdybych byl Putin, hrál bych si to takhle. Třeba přijdete na něco jiného. Cynici říkají, že jediný způsob, jak tomu čelit, je přesně opačný, než děláme. Darovat Donbas Putinovi a do 10 měsíců ho totálně zbankrotovat. Samozřejmě to je hezké, klasické, bonmotistické, v praxi nerealizovatelné. Nicméně, bohužel to asi bude ta první verze, do které přijdeme. Čtvrtý bod, co jste říkal, že to není Španělska, zničení Ukrajince, nebo ne. Pak už by jako na té definici záleží, jestli se to dá definovat jako válka Ukrajinců s Ukrajinci. Ono, já když jsem uvažoval při četbě vašeho papíru, jestli bych našel nějakou občanskou válku, která by byla podstatně blížší tomu, co se odehrává na Ukrajině, krom toho vašeho jugoslávského konfliktu, tak i když to v mnohem nesedí, tak jsem paradoxně našel, že bychom to mohli třeba porovnávat s konfliktem Tutsiů a Hutů v Rwandě. No, kde bych jak šel, našel mnoho společných věcí a pár zase, které nesedí. Proč si český politik nevybere konflikt v Rwandě? Protože o něm tady nikdo nic neví. To je úplně jako jednoduchý. A pak byste napsal papír, proč se Miloš Zeman mýlí a nedošlo k totálnímu přesahu dvou krizí. Nikdy nedojde, každá historická zkušenost je samostatná. Proto tedy tady v tom tvrdím, že ano, na Ukrajině je i občanská válka, protože ta je součástí té hybridní války a zcela souhlasím s vaší definicí, že se tyto dvě prolínají a obě dvě tam v této chvíli jsou. U druhé části jste říkal, čím je. Ano, ta paralela s rozpadem Jugoslávie je docela zajímavá, ale já si nejsem jistý, jestli to, co popisujete jako důsledek ještě stále trvajícího rozpadu Sovětského svazu, je rozpad Sovětského svazu dnes Ruské federace. Já nemám moc pocit, že by se Ruská federace dále rozpadala. Já mám pocit, že to v první řadě rozpad Ukrajiny, který Ruská federace umně využívá. A rozpad Ukrajiny je podle mě do velké míry tvořen tím, že Ukrajina v zásadě nevytvořila normální instituce normálního státu. Když to opět shrneme do rychlého bonmotu z důvodu rozpoutání diskuze a ušetření času, Ukrajina často politicky připomíná volné sdružení oligarchů pod názvem Ukrajina SRO. A jako stát, který prostě si může dovolit to, že minimálně část jeho armády platí soukromí podnikatelé, to jako není úplně standardní stát. A jak si tato volnost náplně zdánlivě demokratických institucí na Ukrajině, že ono se to sice jmenuje ministerstvo toho a toho, ale ve skutečnosti je to pašalík oligarchy toho a toho, který to má domluvení s oligarchou tím a tím, protože se společně sešli ve Vídni, kde zase vyměnili několik milionů dolarů, to není normální fungování ani západního, ani východního státu. To je věc teda specificky ukrajinská. Taky nejsem rusista a ukrajinista, ale kdykoliv se to snažíme analyzovat, mně to tak vychází, že prostě Ukrajina od rozpadu Sovětského svazu zoufale hledá sama sebe a že to nejlepší ukazuje jaksi
toto pátrání v kruhu, řekněme, definice jejich prezidentů od Kučmy až po Porošenka. Jako kdyby jsme vždycky měli pro zjednodušení, ono je těch Ukrajin víc, ale řekněme minimálně tu západní, co směřuje na západ, východní, co směřuje na východ, a pak se zjeví Kučma, který vlastně východně východní. Toho vystřídá Tymošenková, která je západně západní. Má tu západní agendu a směřuje na západ. Jo? U Janukoviče vidím poprvé ten mix. Jo? Jakože v zásadě všichni čekali, že bude velmi proruský východní a směřoval nejdřív na západ. U Porošenka teď vidím ten opačný mix, že všichni čekají, že bude západní, ale vlastně bude nakonec směřovat na východ. Čili jakoby tyhle ti čtyři hráči ukrajinské politiky ukazují, že prostě Ukrajinci už nevědí, co zmixovat s čím, aby to fungovalo. A ono nic z toho nefungovalo. A vždycky to skončí stejně. Oranžovou revolucí, Majdánem a jiným sdružením jiných oligarchů a přerozdělením Ukrajiny mezi jiné silové struktury, které dočasně vítězí. A z toho důvodu jsem velmi rád, už přecházím k závěru, k doporučením, která jste dal. Z nichž jsem si vytáhl ty, která jsou zcela neaplikovatelná a nesmyslná v reálném světě. A teď se pokusím vysvětlit, proč. Tak, vydat Girkina a spol., respektive abychom o to požádali, a tím bychom se dozvěděli, na čem jsme. Ano, kolego, to bychom se teda velmi rychle od Washingtonu po Brusel dozvěděli, na čem jsme, ale u tohoto rozhovoru bych nechtěl být. Jo, já chápu, proč to říkáte, chápu, co tím jako chcete teoreticky dosáhnout, ale bohužel tedy jako takto reálný svět diplomacie s vahou silné České republiky z 32 tanky fakt nefunguje. Tak. Druhé doporučení. Jednoznačně stlačit separatisty, aby jednali na úrovni gubernátorů, protože je jasné, že řešení je pouze na úrovni Ukrajina-Rusko. Jo, ale je řešení na úrovni Ukrajina-Rusko, musíte dostat ty Rusy k jednacímu stolu. A Rusové tohle vědí, jedním z jejich základních požadavků bude, že tam ty separatisti budou, protože jinak je k tomu stolu nedostanete. Takže vám budu vděčen za návrh, jak přesvědčit Lavrova, že tam separatisty mít nebude a přesto bude jednat. Nevím, já na tohle ještě nepřišel, naštěstí u toho nejsem já, ale Olan s Merklovou. Třetí bod, slovanská solidarita oproštěna od takto. Na to jsem se nejvíc těšil a okem jsem hledal několik tamhle kolegů z ministerstva zahraničí, kteří se tím dennodenně zabývají, a už jsem viděl ten pobavený úsměv. To si nechám jako rád vysvětlit, ale podle mě se jedná o typický akademický sen, který nemůže mít žádný reálný dopad, protože prostě bychom se maximálně, kdyby něco takového jako opravdu bylo, dostali do sporu, že jako by byly ty rusko-srbské Slované proti těm západním polsko-českým, a teď bychom společně bojovali o tu slovanskou duši těch, co jsou jako mezi náma. Mezi tím by se nám Poláci z nás pokusili udělat katolíky a Rusové by zvýšili vojenskou přítomnost na Balkáně, a jediný praktický důsledek, který bych z toho viděl, je, že nám to úplně rozloží východní partnerství, kde se přijde zeptat Armén, jako jestli už fakt jako nic, protože Slovan není. No, tak neopravdu jako hezké, milá hračka, ale tudy podle mě cesta nepovede. Jo, když jste říkal ještě o těch dvou úrovních rozdělit ta jednání na Ukrajina, Rusko, protože to jsou státy a separatisti, gubernátoři, ať si domlouvají tu místní problematiku. Jenom taková konstatace, trošku mě z toho vypadá teda ta úroveň EU, Rusko. Protože ta tam musí být taky, a nemůžeme, opravdu si nemůžeme dovolit z toho vynechat USA, které opravdu, protože to není studená válka, nejsou příliš motivovány na rychlé ukončení krize, která znamenala výrazné ekonomické poškození EU i Ruské federace, zatímco rusko-americký obchod stoupá. Takže ta motivace není silná, ale my je u toho jednacího stolu motivované potřebujeme. Čili těch úrovní musí být mnohem víc, právě proto je to tak těžké. Předposlední bod, federalizace je špatně.
No a já na to říkám, asi jo, ale co je jiná možnost? Tak zamrzlý konflikt se nám nelíbí, federalizovat to nechceme, dohromady to nikdy nefungovalo, potřeboval bych tu zázračnou silver bullet, co jako fungovat bude. A pokud ji máte, stanete se ukrajinským oligarchou. A předposlední bod, podmínky, jasné podmínky pro ukončení sankcí, souhlasím, to je problém. Na to bychom měli tlačit všichni a postupně se v Evropské unii na to tlačíme, protože Evropská unie je vždycky podstatně, jak je pomalá ve vyhlašování sankcí, tak v konci je ještě rychlejší ve vyhlašování sankcí, než v jejich odvolávání. Ty tři kola sankcí vyhlášené, každé z nich má jiné podmínky, za kterých se to dá ukončit. Některé z nich jsou tak politické, že jsou poctivě řečeno dojmologií. Takže se, až se bude končit se sankčním režimem, bude se pravděpodobně pochodovat, řekl bych, ne zcela logicky, z matematického pohledu, ale prvně se odvolají ty sankce, u kterých lze jednoznačně doložit, že podmínka pro jejich ukončení již byla naplněna, protože u mnoha sankcí Evropské unie nic takového jaksi doslovně doložit nejde. Jo, opět řeknu jenom případ, když jako lepší chování strany X je podmínkou pro ukončení sankcí, tak lepší chování strany X jako je nedefinovatelná veličina. Že? Ano. A poslední bod, podpora ruským umírněným nacionalistům. Helejte, já chápu proč. Já celkem jsem smířen s tím, jak jste popsal, že bude vývoj Ruska, co můžeme čekat a co nemůžeme čekat, na tom se možná všichni shodneme. Ale já nevím, jako, pořád jako mám problém s tím nacionalismem jako takovým a mám pocit, že termín umírněný nacionalista je nepodobný umírněné islámské opozici v Sýrii. Opět, že prostě není. Že umírněný nacionalista je něco takového jako žid horník. Nebo židobanda. Jo? Říkám jako žid. Mně to není antisemitismus. Čili jako chápu, jak jste se tam dostal, ale říkám si, že naštěstí z této ideje nic nebude, protože by si toho ten ruský nacionalista, kdyby jsme ho podpořili, asi ani nevšiml. Tak tam to skončím. Děkuji za komentář. Určitě inspirativní, dokonce i zábavný. A teďka víte, jestli chceš přímo teď reagovat na nějaké ty podněty, které samozřejmě byly. Nejlíp, a pak to necháme lidem. A potom, ne? Potom bychom to předali. Tak já se pokusím aspoň stručně, snad nebudu mluvit tak dlouho jako při své prezentaci. To ne, teda, to nemůžeš. To je na moderátor. No to nemůžeš, už jině vydat vládě. No, já jsem ten svůj paper nazval Odehrává se na Ukrajině občanská válka s otazníkem. Já v tom paperu ani nikdy jak netvrdím, že na Ukrajině se neodehrává občanská válka. Ta skutečnost vyplývá z toho, že se těch bojů neúčastní jenom pravidelné armády, ale že je se to účastní občanská válka. Civilisté. A. Ten problém jsem měl právě s tím přirovnáním k občanské válce španělského typu, to znamená k té analogii, že snad na Ukrajině bojují Ukrajinci proti Ukrajincům. Možná ano, závisí na definici Ukrajinec. Ukrajinec je ten, kdo se za Ukrajince považuje. Já si nemyslím, že by lidé jako Střelkov, Mozgovoj nebo Donští kozáci byli nějak jako nadšení z toho, když... Můžu, že mu do toho skáču, ale to je Ukrajinec je ten, kdo se za Ukrajince považuje. Takže když se začnu považovat za Ukrajince, tak jsem se stal Ukrajincem. Ano, tak jste se stal Ukrajincem. No. A mám nárok na pas? Ale Ukrajinec, a druhá, nechte mě když tak domluvit. A ta druhá poznámka, kterou jsem chtěl udělat, Ukrajinec a ukrajinský občan je něco jiného. No, to, o to, to znamená, vy můžete být Ukrajinec a nemusíte mít občanský a nemusíte mít pas a zároveň můžete mít pas a nemusíte být Ukrajinec. Jasně. A aby to bylo komplikovanější, právně nebo emocionálně. Aby to bylo komplikovanější, můžete být
Rus na Donbase s ukrajinským i ruským pasem. Taková realita také. Ano, můžete být takže muslimský Tatar, který je ukrajinským nacionalistou. Znám ho. Nechte mě když tak domluvit. Ta teze o tom, že na Ukrajině bojují Ukrajinci proti Ukrajincům, je stejně nesmyslná, jako kdybyste prohlásil, že v Chorvatsku v letech 91 až 95 bojovali Chorvaté proti Chorvatům, nebo východní Chorvaté proti západním Chorvatům. Ta teze Ukrajince proti Ukrajincům je scestná a zavádějící právě proto, že nás odvádí od toho, co já považuji za jedno z důležitých zdrojů toho konfliktu. To znamená, že nás to odvádí od té skutečnosti, že na Donbase žijí ukrajinští Rusové, kteří cítí... A jsou občané Ukrajiny. A jsou občané Ukrajiny, kteří cítí vazbu na Rusko a sdílí s Putinem ten názor, že rozdělení Sovětského svazu bylo největší tragédií 20. století pro ruský národ. To znamená, pokud my je neustále budeme označovat za Ukrajince proti Ukrajincům, za boj východních Ukrajinců proti západním Ukrajincům, tak nejenom, že na nich pácháme násilí, protože oni se za Ukrajince nikdy nepovažovali, ale zároveň stíráme ten podstatný problém, který leží v jádru toho konfliktu, té války, a sice, že se jedná o válku rusko-ukrajinskou. Rusko se samozřejmě zdráhá ten konflikt označit za rusko-ukrajinský, jednak protože podle mého názoru umírněnější proudy v Rusku se bojí toho, že by to mohlo dále eskalovat, ten konflikt. Já jsem nedávno viděl jedno propagandistické video ze strany Ruska, které naopak apelovalo na takový ty bojovníky u počítače k tomu, aby jako dále nerozmíchávali ty vášně. A zároveň si myslím, že ruská vláda se bojí toho označení rusko-ukrajinský konflikt nebo mezi Rusy a Ukrajinci i z toho důvodu, že pokud ten konflikt zůstane tam, kde je, to znamená utrpení obyvatel na Donbase, to znamená Rusů, tak by také mohl někdo tu vládu vyhnat od koryta a mohli by to být ruští nacionalisté. Samozřejmě Ukrajina se bojí toho označení rusko-ukrajinský konflikt z jiného důvodu. A sice z toho, že spousta ukrajinských Rusů zůstala na straně ukrajinské vlády. Jo, Semen Semenčenko, ukrajinský Rus, který založil jeden z nejznámějších proukrajinských batalionů. To znamená, oni se také bojí říct, že ten konflikt je rusko-ukrajinský nebo mezi Rusy a Ukrajinci. Já mohu technickou, ale je to, jediný rozpor to, mezi námi, že já Ukrajince s ukrajinským pasem, který se cítí být Rusem, považuji za občana Ukrajiny. Ne, za Ukrajince ho považujete. A já tvrdím, že ho nemůžete považovat za Ukrajince. Pořád ho můžete považovat za ukrajinského Rusa. No já to beru právně a vy pocitově. To je další poznámka, kterou jsem vám chtěl, s kterou s vámi nesouhlasím. A to je sice ten právní pohled. My se tady bavíme o mezinárodním konfliktu, který má ideové nebo nacionální pozadí. Nemůžete k tomu přistupovat z právního pohledu a to se týká i těch účastníků konfliktu. Vy tady pořád nám říkáte, že je nějaký důležitý rozdíl mezi tím, jestli tam ti vojáci jsou s oficiálním statusem, nebo jestli si jenom vzali dovolenou a šli někam bojovat. Jestli to jsou regulérní vojáci nebo nejsou. Protože kdyby ten rozdíl nebyl, tak to takhle nedělají. To je zbytečná práce. To je zbytečná práce. No to právě oni není. Dělají zbytečnou práci. Jako v konečném důsledku ta válka probíhá bez ohledu na to, jestli se Rusové té války účastní s nášivkou ruské armády nebo bez ní. No, to je, lépe se schová, když je to bez ní. Jak se lépe schová? No, mezinárodně právně. No to jo. Ale mezinárodně právně možná ano, ale mezinárodně politicky nikoliv. Záleží na úhlu pohledu. A co Blackwater? Nechme Blackwater. Ale Blackwater, ale to je další příklad. To je dobrý, že jste na to přišla. Protože to byla snaha Američanů, aby se za něco schovali. Ale v konečném důsledku stejně za to museli nést odpovědnost, jako kdyby to byli jejich vlastní vojáci.
No. Oni za to byli popotahováni a nakonec jako zjistili, že je úplně irrelevantní, jaký ten status mají, jestli to zrovna jsou vojáci americké armády, nebo nejsou, jestli je to private military company. Stejně nakonec nesli politické důsledky, jako by to byli jejich vojáci. No, Rusku se stává to tež. Takže Rusové, nebo ruská vláda stejně nakonec zjistí, že je irrelevantní, jestli tam Rusové působí jako regulérní vojáci ruské armády, private military company, a nebo ruští dobrovolníci, nebo novoruská armáda, nebo jak si to nazvou, nebo ruská ortodoxní armáda, prostě cokoliv. Jo. Takže já nesouhlasím s tím legalistickým pojetím, které tady máte. A další, půjdeme dál, ohníček. Já si nemyslím, že by bylo v zájmu Putina nechávat tam ohníček. A z jednoho důvodu. Ten konflikt je jiný než ostatní zamrzlé konflikty právě z toho důvodu. Mluvíme o Donbasu nebo o Krymu? Teď se bavíme o Donbasu. Že to není o nějakých Abcházcích nebo Osetincích, to je o Rusech. Putin si mohl dovolit udržovat ohníček, nebo může si udržovat ohníček v náhodním Karabachu. Že tam nejsou Rusové. Chápu, kudy jdete. Jo, jo. A Střelkov to také na tohle to upozornil. Já ho budu možná citovat možná víc častěji. A sice... Je to emocionálně jinde. Je to emocionálně jinde. A takže pak nejlepší to... je vydráždit tím, že si požádáme o Střelkovou vydání. Ne, právě... ne, problém je v tom, že... A to souvisí s tou otázkou, jestli jako no. Donbas teď jako přesuneme, no. nebo tu část Donbasu Rusku. Ohníček to může být pro Ukrajinu. Může to být nástroj, jak vykrvácet Ukrajinu. Ano, tak se ale to může to být také, a teď tohle to je citace právě od Střelkova, pokud se nepletu, on to nazval krvácející ranou nebo vředem na ruském národě. To znamená, pokud by tam Putin udržoval ohníček, tak by udržoval otevřenou ránu na ruském národě. A nebo to jenom ukazuje, že mají úplně jiné vidění světa mezi separatisty a Putinem. No, to je možné, ale je možné, ale je možné, že nakonec ho poštvou, nebo se na něho sesypou nacionalisté, stejně jako se sesypali nacionalisté na Miloševiče. Ano, buď to separatisté donutí Putina, aby následoval jejich agendu, nebo je Putin s ní. Já si nemyslím, že je Putin s ní. Já si navíc nejsem jistý, jestli Putina můžeme označovat za vrchol nějaké pyramidy v Rusku, když už jsme u toho. Tam ještě jedna interpretace toho konfliktu. Ta interpretace je, že tam jde o střet vlastně dvou skupin uvnitř ruského establishmentu. Na jedné straně realisté typu Lavrov, na druhé straně nacionalističtěji orientovaná část toho establishmentu. Putin je stmeluje a vyvažuje. Takže bys to poslední ještě, co se týče těch oligarchů. Já souhlasím s tím, že oligarchové mají nesou vinu za politickou krizi na Ukrajině. A myslím si, že my musíme rozlišovat mezi politickou krizí a válkou, která se tam rozpoutá. 6. dubna byly obsazeny administrativy v Charkově, v Doněcku a v Luhansku. Já se domnívám, že z velké části to bylo dílo místních oligarchů, kteří se snažili udělat si nějakou mocenskou pozici pro vyjednávání s Kyjevem. To vyjednávání s Kyjevem nakonec přišlo. 11. dubna Jaceniuk dorazil do Doněcku, setkal se se všemi. Setkal se se starosty Doněck, Luhansk, Charkov, setkal se s tamními gubernátory, s Achmetovem, s Tarutou. V zásadě si padli kolem krku oligarchové, nikdo z nich nechtěl federalizaci, autonomii. Chceme, aby byl Donbas slyšet. Jaceniuk slíbil, že udělá novou ústavu do 25. května, že přijme zákony, které umožní místní referendum. To bylo 11. dubna.
12. dubna došlo k obsazení Sloviansku ruskými ozbrojenci pod vedením Igora Střelkova. Podle jeho slov jsem zamíchal kartami. Hodně. Jo, to znamená, a celou dobu, jak se ten konflikt táhl, tak samozřejmě obviňoval na Achmetova napojené separatisty typu Chodakovský a spol z toho, že oni vlastně zradí Novorusko a kdyby nebylo jeho, tak by dávno to Novorusko zradilo. Takže to je potřeba rozlišovat. Je potřeba rozlišovat tu politickou krizi a je potřeba rozlišovat ten konflikt, který vypukl z toho, že někdo, a teď můžeme debatovat, jestli ti ruští nacionalisté, to typu Střelkova, měli krytí celé vlády ruské, jestli o tom věděli lidé typu Lavrova. Já bych šel ještě o krok ještě k tomu, že celý ten konflikt je výsledkem nefunkčních, normálních, standardních mechanismů demokratické Ukrajiny, protože ta nebyla oligarchy vůbec vytvořena. Ta byla několikrát za sebou vytunelována. A není ten konflikt také důsledkem selhání vertikály moci v Rusku? Jako v situaci, kdy Rusko nedokáže kontrolovat 30 tisíc svých dobrovolníků, nedokáže kontrolovat lidi typu Střelkova, kdy nedokáže kontrolovat svoje hranice, což... Ano, jo? Chtělo by to větší centralizaci v Ruské federaci. Vaše doporučení.